To bylo AM jako kot chlapec. Ten predvedel best AML. Ten predvedel best AML. On mi dá jednotku! Vypomáhaj! Fak vysávaj! Ojebany. A první jeden. Aha, proč ma tieruje? Vybol, ten prijebaný Andrea mi dal na 40 displeen. Hej, pozri sa. Aha, to je majster. Zabijak, zapatý koko, zapatý koko. On zatočí! On zatočí! Jeden na mne fajčí, mám piči, točí sa. Ja dávam ľuďom, ja dávam o Omikovi, že mi slúbil, že mi pošle a neposlal mi. Umýšľa si kokotín. A čo som mu aj zatverkoval, chápeš? Hlavne, že Ditenovi dá 300 eur dá jemu, čo vôbec Diten nepotrebuje peniaze, má ich po kokot. Ja čo nemám ani 200 eur mesačne, tak mi ani 20 nevie poslať a jemu pošle 300 za to, že, a napíše mu, že vytrhni si chlop, ty kokot. Mu to jebe. Dobre. Omik vidím, aspoň vidím, aký si lakomý kokot. They talk about my one taps. Nice! Pičo, nice lucky. Naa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 
zabil. Jeden minus 90. Kde byl? U Firebox. Last minus 90. Nice. Bro. Hezký. Tak jsem si řekl prostě fuck it, a nemá, jsem si to koupil, že jo. To víš no, to jsou ty, on se tak změnil, je tak na peníze, boys, tak na peníze. A líbí se mi docela, no, nevím, jako, jsou hezký. Prozen, ty jsi tak neskutečně dobrý, já ani nechápu, jak někdo může být tak dobrý, ty prostě si za to. Tak nejsi. Kdyby držíš píču, tak ji zabijem. Oko? Bude double kill. Oko, oni... Oko? Já nevím, co to je za den dneska. Oko. Dneska? Dneska je středa, no. To už je to je rok, ne? Pojďme. 3-2 je, 3-2 nic, tížko. Ale ty říkám, že... Ne, on to defuzne, protože on má štěstí jako kot. Vidíš to? Ježiš. A tu teď to defuzne, koukej, jo? Ne defuzne, protože to je nula. A nice, nice. Prostě nedefl oko tam. Proč to hraješ tu hru vůbec, když to pak zahraješ takhle? Tak. Jo no, fakt kokot. Vanov zemřel těžký. Can't see him default. Fire. Was it all? Hit, minus 70. Defusing. Ah! Oh my god, nice Rambo. No jasné, on za nepregodí nikdy. On za prostě nepregodí nikdy. On za... Tohoto musím zabiť, kouta skurveného. Nemůžeme to kouště asi, nemůže prostě, bohužel. To si robíš srandu? Flashbang.
Nice, sick hook, dude. Wow. You're fucking amazing. It was good luck. Awesome. Help. I want to stop mid three times, hit it with an USP. Som videl, toto si môžeš ako zakričať aj viac. To by som si kričal, no. Je niekto mohol hrať na 60 Hz ľudia? Green, make noise. Green, can you backstep? Láska, máš backstep. Kill one. Ježiš, ja som mobilom vystrelila. Dostala som ešte aj molotov. Mace! Dobre, nevadí. No, what? Mne sa sekla klávesnica. Big connector. Peť, jak sa to... Kurník. Lásko, smoke, když tak konektor. Ne, ja som zabudla. Mne sa to samo. Bol vádome, nie? Lásko, nalep se, tady ti nikto nebude čekať. Jo, jo, jo. Jo, to tu už bolo párkrát. Hej, mne tam i strieľa sama. Konektor. Ty kokos, to až ku mne došlo. Hej, mne tam iš sama strieľa, chápeš? Proste! Já to píchnu první za to. Ne. Aha, jsem ho myslel. Mami? Pojď se podívat na něco. Chceš píčů s kámo dole. Pán, what the fuck? 65 6, vole. Ahoj. Can't fight. Noob.